jsou králové twistu s pohárem. Z těch akcí byl doktor Martin Luther King. Honza Sveček do toho přinesl takový vzrušení, prostě on si vzal brejle, řetěz, červený sako a šel na kolena. Tenkrát jako se tomu ještě nenosilo, čili on byl jako jaksi nový element prostě do toho Big Beatového chování nějakýho nebo. A tím možná taky ty lidi samozřejmě přitáhli. Já jsem s nimi zpíval, já nevím, jestli tady právě jsem vzal tadyhle jednu fotku, já nevím, jestli to bude vidět. Já jsem toho nespíval moc, no ale měl jsem několik hitů, nebo zvlášť jeden speciální z repertoáru Brian Poole a Tremelous, Do You Love Me. A jako jedna z postav, tam byl tehdy mladičký, vlastně 15-letý Jirka Helekal. Četl jsem takový inzerát, že tehdy velmi už jakoby populární soubor Komety, že dělá konkurs na zpěváky. No, tak jsem se tam přihlásil, no. Přišel jsem tam, něco jsem zaspíval, už ani si nepamatuju co. Pak mi přišla taková cedulka, jako byl jste přijat do souboru Komety. Tak jo, tak jsem tam zpíval asi 3 písničky v tom představení. A pak jsem se stejně dozvěděl, že mě vzali hlavně kvůli tomu, že jsem truhlář, že vlastně bych jim mohl teda jako postavit ty bedny, že by to bylo dobrý, kdyby ta kapela byla vybavena. Ona to byla taková kapela takovýho, jak bych to řekl, takový komerční Big Beat, takový, jako vlastně se dělali všelijaký písničky různý stylově. No to byl zřejmě systém, jak no, pak Olympic, že tam byl Mickey Wolek, Bobek prostě a všechno, tam takový moc estrády. Ano, ano, byla to Big Beatová estráda, přesně. No. No, my jsme se vlastně poprvé sešli, když ty jsi tam hrál, jsem začně na kytaru a jsem tam přišel, jsem začně zpívat do těch Komet, jasně. Oba jsme teda byli senzační. Jasně, no. Já jsem v podstatě začal hrát na klavír. Protože moje babička byla pedagog, tak mě hlídala, mlátila přes prsty a podobně, takže já jsem po několika letech na klavír zanevřel. A pak jsem jel na nějaký takový pionýrský tábor, to bylo ještě na základní škole. A tam, když pršelo, tak jsme byli v takovém velikánském stanu a najednou nám přivezli takového člověka, který hrál na kytaru a zpíval. A zpíval takový ty askalóny a tyhle ty věci. A já jsem koukal na tu ruku, jak tam ty 3 akordy mačká. A pak asi za 2 měsíce potom se mi dostala do ruky kytara, taková pěkná s indiánama a asi za 120 korun. Mně se ty akordy vybavily a zjistil jsem, že je umím. Jsem si říkal, safra, to je snadný nástroj, potom půjdu. A děda, když viděl, že mě chytil nějaký jiný nástroj, tak okamžitě chytil mě a otáhl mě do hudební školy. Začal jsem dělat hudbu, ovšem klasickou. Moje rodiče strašně měli rádi opery a vážnou muziku a koupili si na tom moc pěkný rádio. No já jsem najednou na tom rádiu zjistil, patrně jako úplně všichni, že na 208 je taková stanice, která hraje muziku, která mě strašně vzala. A hráli tam Shadows a takovýhle kapely a já jsem si to zkoušel s tím hrát, čili já jsem šel úplně z druhé strany. Jak ten Big Beat nes sebou určitý životní styl, mejdany a hospody a všecko, tak to já jsem byl čistej, panenský. Byl jsem trošku z jiný planety, asi pro kolegy, pro tu Bezloju a podobně. No ale během pár let se to spravilo, takže se ze mě možná stal taky Big Beat. Naproti přes ulici v Polský žil bratrův spolužák, který hrál na saxofon u Komet. A on jednoho dne přišel, jestli bych nechtěl hrát na kytaru u Komet. A jsem říkal, proč ne? No a on říkal, to je problém, ty máš akustickou kytaru, tam se hraje na elektrickou. A to v podstatě prvně v životě jsem držel jinou kytaru než akustickou v ruce.
No a šoupli mi solo na Telstar, to byla taková instrumentálka, no a já jsem ho zahrál, jo. No mě bylo, když jsem začínal, asi těch 16. A první vystoupení to bylo na podzim, na Kubánském náměstí, tam je do dneška snad taková hospoda, a tam jsme hráli pro sovětskou delegaci. A hráli jsme Labutí jezero a takovýhle úpravy za polívku, že? No, tak můj takový první v podstatě kontakt s muzikou byl trošku díky mé mamince, která pracovala na americké ambasádě v té době a vozila a nosila teda z té ambasády různý takové desky veliký, kde byly třeba Glenn Miller a tak dále a různý takový třeba Louis Armstrong a v podstatě já jsem začal poslouchat Dixieland, jazz, dokonce i Miles Davise už v té době a pak nějak, když jsem dostal takovou akustickou kytaru, tak jsem to tak zkoušel, ono přece to nejde rovnou začít jako jazzem, takže jsem zase naučil nazvít ten E-dur, že jo, a pak přilehlý A-dur a v té době Radio Luxemburg byl nejintenzivnější jako dojem z toho nového, co se dělo, to znamená, tam se opravdu hrál rock and roll a big beat, že jo, a nějaký ty anglický kapely třeba typu Rolling Stones a Who a Beatles a podobně, že jo, takže já jsem to tak jako začal pozvolna a pak už jsem si založil svou vlastní kapelu Uragán a už jsme hráli Big Beat, sice velmi jednoduše, že jo. No kolik mě bylo, člověče, ježišmarja, 18 nebo tak nějak 17, tak nějak, no. Já jsem vlastně dělal zkoušku na holarku a tam jsem vlastně chtěl jako výtvarnou školu, ale tam jsem se nedostal. Takže maminka se sehnala nějakou konexi, že teda ve filmovém studiu Barrandov se vyučím, jakoby mě říkali uměleckým truhlářem a blbost, že samozřejmě normální stavba, normální truhlařina. A už v té době jsem hrál na tu kytaru, tak jsem úplně stoprocentně věděl, že se tímhle řemeslem živit nikdy nebudu. Jako když jsem byl menší, tak jsem původně chtěl být profesionální basketbalista, ale to se mi tak jaksi neuskutečnilo, no tak jediná cesta pro mě byla jasná, jo. Vlastně budu se živit jako muzikou, no. To jsem si tehdy řekl, no a to jsem taky splnil. Když se hrávalo Barikádovně, no. Tak úspěšnost koncertu se měřila počtem rozbitých židlí. Ano. A vím, že rekord byl asi 94 židlí za koncert. To pak bylo vždycky nahromadě to leželo. A zřejmě se to rentovalo, že jo? Protože kapela stála, buď hrála zadarmo, nebo stála 300. Já myslím, že už jsme v té době zadarmo nehráli, jsme dostali asi 80 korun za koncert. Nikdy. Nebo 40, 60 rubího, 52, 40 čistýho. No tak, no 52, PKS. No ale Houska stála zase 30. Já vím, jak jsme s Kometama v Barikádovně hráli za Buršta a za Polívku. A jak jsme třeba dělali koncert pro 2000 v sálu, že jo, dostali jsme 150 korun. A ten pořadatel ještě se smál a řekl, a my jsme tady měli včera Udo Jürgens a to přišli jenom 400 lidí, na to jsme doplatili, tak to musíme vydělat na vás. No já jsem z Komet neodešel. To je takový, jak jsem říkal, že vždycky nějaká část souboru se chtěla stylově orientovat někam trošku jinam, tak odešla a založila jiný soubor. Takže já jsem se vez vždycky s tou partou, zřejmě ta parta usoudila, že pro ně mám nějaký význam, tak mě vzali sebou. Jo. No vzniknul takový soubor, který měl chvilkový názvy, chvíli se to jmenovalo Fontána, jednu chvilku snad dokonce Prabe, což Praha-Berlín. To byli studenti, zase studenti zahraniční s českýma. Celá tato skupina Prabe vznikla na koleji 17. listopadu nebo 9. května, nebo bohu, tam někde na Jiřáku ve Slavíkově ulici. Podstatný bylo, že se do té kapely dostal bubeník Wilfried Jelínek, po matce Čech, ale jinak Němec, ze Žitavy. Pamatuju, že když si přišel, takže si říkal, hele, to bude kapela, to bude senzační, protože tam je jeden takový východní Němec, on je teda doktor,
což je docela prýma pro Big Byťáky občas tak po ránu a tak dále, ale docela dobře hraje na bubny a hlavně je takový manažersky schopný, to znamená, určitě se bude jezdit do Německa, no. A ono se tam pak začalo jezdit. Tak jo. Takovou tou vůči hlavou byl ten Wilfried Jelínek. To byl vlastně jako náš táta, ten nám pucoval i boty, ten nám řekl, co budeme mít na sobě, a bylo to jako Brian Epstein. Ten měl styky na výrobce hudebních nástrojů ve východním Německu, tenkrát DDR. A začali jsme nějak jezdit, třeba když byl lipský veletrh, tak si nás tyhle ty výrobci objednali a my jsme v Lipsku předváděli hudební nástroje. Tím pádem jsme se dostali tady na východě ke špičkovým nástrojům, že jo? Na západní to tu měl strašně buď nikdo, anebo velice málo lidí. Takže já jsem dostal kytaru, bubeník dostal bubny, ale hlavně dostali jsme takový elektronický varhany, který se jmenovali Matador. No a protože jsme byli lehce ve vleku, že jsme museli dělat propagaci, tak jsme se dohodli, že si budeme říkat Matadors. Oh yeah, aha, oh yeah, aha, oh yeah, aha, oh yeah. NDR v té době tato muzika byla totálně zakázána. Tam, když byly dvě kytary, tak to už bylo zakázané. Tam u nás vyšel takový článek, že Beatles Ausbrach, jo. Jo, a teď my jsme tam byli taky seřazený na molu, víš, takový ty kytary, takový ty pózy, víš. A před náma tancovali takový dvě prsatý, víš, jako ženský, a to bylo strašné. Taky jsme měli fotku přeci, jak nemají vypadat mladí lidé. Jo, to byl článek o těch vlasacích a co to všecko je hrozný v Německu, jak prostě teda německá mládež takhle nemůže a nesmí vypadat, že prostě to je ten západní imperialismus, který prostě se s prostřednictvím dlouhých vlasů se snaží prostě tu mládež uzurpu jako získat na svou stranu, a tam byla fotka takových šesti chlapíků ze zádu a to byli Matadors. No. Kapelníkem byl Ota Bezloja, hrál na basu. Na klávesi a na saxofon hrál Honza Obermajer. Já jsem hrál na kytaru. Wilfried Jelínek hrál na bubny, ale toho časem Ota zpracoval tak, že se věnoval pouze manažerství, a na bubny začal hrát nějaký Mirek Schwarz alias Tony Black. Ten Tony Black to byl skutečně pro mě jediný pravý rockový bubeník. Nic to leva, nic to prava. To byl jeho život. To bylo prostě to srdce té kapely. To bylo důležitý, ten tep, že jo. Kahovec, ten zpíval prostě věci, které měly melodii. To nebyly agresivní věci, to byly Searchers. Měl to hezkou melodii. Pak přišel Myšík. Ta muzika se zčernala celá. To byl rhythm and blues, prostě Van Morrison a tyhle ty. Tím se změnila ta muzika. Ta muzika byla tvrdší. Já jsem zpíval spíš takový ty křičený pecky, takový ty ala, já nevím, Stones, nebo co jsme to dělali, nějaký Them, myslím, a tak podobně. A Spencer Davis Group, Stevie Winwood jsem zkoušel, takový taky jsem se škrtil v těch výškách. A pak zase průběhem doby odešel Kahovec, zůstal tam Myšík, tak se to zase trošičku mlelo, až nakonec se tam objevil Viktor Sodoma. Next to me, darling, I never thought.
Ten zpíval Small Faces, ten zpíval všechno se doma. Pamatuješ na Mem Friedman, když byli v Praze? To byl takový impuls, kdy to opravdu byl jako snad první a v té době asi jediný koncert, opravdu jako špičkový kapely britský, že jo, Mem Friedman. There she was, just walking down the street singing. Myslím, v té době pro nás úplně to byla hvězdná událost, jako opravdu kapela, která hrála senzačně, hráli tak jako na jazzle, že hráli bluesovo, takový rockový a i popový prostě věci a fakt to bylo skvělý, no a my jsme samozřejmě říjeli úplně, šíleli nadšení. A potom, jak to skončilo, tak samozřejmě byl bordel v tom sále, jak jinak. My jsme křičeli, že chceme ještě jednou, ještě dvakrát, ještě třikrát, ještě pětkrát a pak oni už teda nepřidali, tak se tam nějak ty židle trošku tak nějak jako rozházeli na různý hromady, pokud si dobře pamatuju, a najednou to takový, tenkrát policajti byli ještě modrý, že jo? No, modrý, psi měli. A měli takový vlčáky a teď najednou nás jako vyháněli, že jo, a teď venku už stály Antony, že jo, a teď celý ten dav, což v té době, já nevím, do toho pravě křídle se vyjde tak 2000, odhaduju, tak nás hnali prostě tam po Dukelských hrdinů směrem někam do řeky, do Vltavy, prostě policajti tam mlátili to. Spíval tam Paul Jones a hrozně vysoko skákal, roztahoval nohy a to se mi líbilo. A pak jsme jeli do východního Německa, tam jsme dali nějaký koncert, takže jsme si pořídili takový šedý rulák, jako Mem Friedman, takže jo, taky ty šedý kalhoty. A já jsem skákal, ty si taky skákal. Hráli jsme lidi. No vlastně vůbec první koncerty, co já si pamatuju, Matoros byli hlavně v Německu, protože my jsme vlastně tady nehráli, že jenom jsme hodně zkoušeli. My jsme zkoušeli za zavřenýma dveřma a ohrávali jsme se přesto před publikem, byť německým. My jsme tam byli vlastně rok, ještě než jsme vůbec vystoupili v Praze. No a samozřejmě potom to byla bomba, když jsme přijeli. Mě na dokonce vybavili, že nám nechali ušít šaty, takový tesilový zelený, boty nám nechali udělat, košile jsme měli všichni stejný, profi aparát, to tenkrát nikdo neměl, to byl sen. No a když jsme s tímhletím vylezli v Praze, tak do určitý míry všichni padli na zadek, protože my jsme byli prvně profi vybavená kapela. Pochopitelně proti západu to byla hrůza. Tak ten první úspěch v té Lucerně, které jako všichni říkali, to je bomba a tak dále, my jsme na to koukali jako blázni, že Lucerna vyprodaná. Nás to hrozně potěšilo, ale my jsme odevzdali to, co jsme prostě v tom NDR tam jako natřeli. Jsem na to šel se podívat a skutečně skupina v čele s Myšíkem a Káhovcem byla něco úplně super novýho. To byla bomba. Každý člen měl svoji funkci. Tony Black s Obermeyerem, ty se měli starat a s Radimem Hladíkem o muziku. Já a Ota Bezilová potom jsme se starali o tu vizuální stránku, to znamená, aby jsme na jevišti vypadali, aby jsme udělali jako odpovídající show, aby jsme zkrátka lidi vždycky nějakým způsobem šokovali. No já jsem pravděpodobně prostě dělal celý ten koncept a ten směr a všecko vůbec to okolo, no. No a kluci dělali muziku. Tam byl ten svár mezi přijatýma věcma
a začátkem skládání vlastních věcí. Je to taky snad vidět na jediném LPčku, který Matadors vydali, že snad půlka je cizí, půlka je už vlastní. Rozhodně jsem nebyl zastánce, aby jsme kopírovali, nebo to vůbec ne, že jo. Jsme dělali ty pořady, kdy prostě jsme jedné večer představovali Kings a potom, já nevím, Small Faces a tak dále. Takže tím bylo taky určený, že jsme prostě pro ten večer vždycky nastudovali od té skupiny nějaký skladby. To publikum, ty lidi tam, ty skupiny neměli live. To znamená, že my jsme do jisté míry to taky nahrazovali. A co bylo jako příjemné, to jsem snad ani nechtěl věřit, a to se nám stalo nejednou, že třeba tam byli nějaký Angličané, my jsme hráli něco od Small Faces, a oni přišli a řekli, jo, vy to hrajete líp než oni live. Napřed jsem však nechápal, že to je možný, že jo. A pak jsem si uvědomil, že oni měli možnost, oni koncentrovali skupiny, že jo, tam všecko ve studiu. Prostě vyšla deska, to muselo se prohrát, to muselo výborný. A občas ani tak nebyli schopni live to tak zahrát. Pro ně byla důležitá ta deska, no a pak to nějak odehráli, že jo. A my právě, že jsme neměli tu možnost na začátku vůbec, já jsem se koncentroval jen na to live, prostě my jsme, to muselo být perfektní, jako kdyby to byla deska, že jo. To bylo pro nás důležitý. My jsme se totiž prakticky na převzatých skladbách učili hrát, že jo. Jako. Čili to muselo být, to byl přirozený vývoj. No a pak z toho automaticky vyšlo, že nikdy už to nestačí, ač jakože jsme začali komponovat, no. Respektive hlavně teda Honza Obermaier a Radim. Jednoho krásného dne jsme si s Viktorem řekli, začneme skládat. Sešli jsme se u nás a za odpoledne jsme udělali třeba Get Down from the Tree a takovýhle věci prostě najednou člověk objevil, že nemusí tu muziku přijmout, přežvejkat a dát ven, ale že může, že už má toho v sobě takovou hromádku, že je schopný i to dávat jenom ven. Ta při vší takový ty, jak byl progresivní a rocker a já nevím co všechno, tak vevnitř byl zřejmě něžná duše a měl strašně rád takový až komerční písničky. No, inklinoval takovým těm pěkným jako no. Melodím a tak. Takže lehce měl v sobě rozpor. Do tvých dlaní svou hlavu spám, pro oči laní, rád na zem padám, pro oči laní, padám plám tvým, ani se neptám, jestli smím. Já jsem zase na tu kytaru moc neuměl, takže jsem skládal ty jednodušší a to byly ty takový stejně ty pocit, no, jasný, do blues jasný. A podobně, to no. Už tam místy bylo cítit. Jo, my jsme chtěli jako anglicky hold, no jako te hrá hold, ta řeč beatová, ale vůbec jsme jako zase neměli nějaký strach před nebo českým, a tak no, jak to přišlo, no, to, nějak, to nebylo nějak tak velká, ne, tomu se nepřikla nějakou důležitost, tak, jsme řekli půl, půl, no. Girl, you are a wonderful, nature's work with angels' face. And ever saw with no brain. S myšlenkou na zlatý dů odejde za chvíli svůj, prej štěstí potkal jen půl. No, kahovština. Kahovština byla takzvaný telefonní seznam. Jo, protože v tu dobu nikdo z nás anglicky neuměl a co se zpívalo v textu, mě nezajímalo. Jo, hlavně, aby ty slova byly anglický, aby to slabikově na konci, aby se to prostě hezky zpívalo a
prakticky texty se stahovaly jenom uchem, co kdo slyšel z magneťáků, prostě tak nějak, tak přibližně se to opsalo foneticky samozřejmě. G se psalo D, Ž, I a tak dále, jo. No a podle toho se pak samozřejmě zpívalo, když samozřejmě ten text nebyl dokonale přeložený. A tím pádem vznikla takzvaná taková hatmatilka, zkrátka, že si člověk vymýšlel tu angličtinu tak nějak, jak mu to sedlo na jazyk. No. Já jsem jako měl dost velký talent na to, se dám říct, protože vlastně ty texty jsem sypal z rukávu, aniž jsem věděl, o čem zpívám. A když jsme pak hráli v cizině, tak mu mě napsali, že Kauchcova angličtina je dokonalá. A přitom to byla teda byl to telefonní seznam, by se dalo říct. Ale slova to jako to byly anglický slova, jo? Ale asi pravděpodobně nedávající smysl. Jo? Mně se líbilo, že ty Matador začali dělat takovou rhythm and bluesovou až soulovou muziku. Prostě pocit v muzice. A to mě vždycky strašně vyhovovalo, takže my už záhy jsme hráli Yardbirds, že jo, kde byl Eric Clapton, Jeff Beck a takovýhle skvělí kytaristi. Hráli jsme věci od Hendrixe, takže já jsem měl možnost se tam naučit. Když ten Radim tam chtěl hrát pětiminutový solo, tak ho tam zahrál. Bylo to, nikdo mu neřekl, nakonec ty jsi vůl, co tam hraješ tak dlouho solo, já chci taky hrát. To se nikdy nestalo. Mě nebavilo kopírovat to do posledního tónu. Takže já jsem si vždycky vzal jenom tu kostru, nějak jsem si to přežvejkal a hrál jsem si, jak jsem chtěl. My jsme třeba nikdy Radimovi neřekli, to bylo úžasný solo. Pro nás to byla samozřejmost. Radim měl s tímto problémy, on to ví sám, protože ten se nám skoro jednou rozplakal. A právě ještě mi nikdo neřekl, to solo bylo dobrý. My jsme říkali, Radime, co blbneš. To bychom si jenom hrnuli na sebe komplimenty, anebo bychom na sebe nadávali. Co když se to solo nepovede, nebo měl jsi špatný den, tak zase chceš slyšet, že jsi hrál blbě. V 60. let, když se chtěla kapela dostat na koncert mimo Prahu, tak měla v podstatě jedinou šanci dostat se do nějaký oficiálně schválený estrády typu Dožínky a Dny horníků a podobně. Kouzelník používal Tonyho Blacka na různý tuše a když mu spadly karty, tak on praštil do bubnů a k tanečnicím se bubnovalo. No a my jsme končili, abychom nepopudili, tak vždycky na závěr jsme zahráli tak 3-4 písničky a i to bylo na ně moc. My jsme tím byli pověstní, že jsme nosili různý cingrlátka, různý takový oblečky prapodivný, který byly v tehdejší, já nevím, LSD době, nebo byla to doba hippies vlastně, že? Tak to bylo velice v módě. Tak jsme tohleto praktikovali jako velice pečlivě. Na každý představení jsme se vlastně speciálně oblíkali, upravovali a tak dále.
protože jsme si říkali, to i součást toho úspěchu vytvořit nějakou image. Čím bláznivější to bylo, tím více nám to líbilo. No a jsme ve Sluníčku. Styl zpěvu se od dob Viktora staršího z Reduty poněkud změnil a taky úbor se změnil, jak možná vidíte. Dneska se žádá, aby zpěvák upoutal nejen hlasem, ale i svou vynalézavostí a fantazií, s jakou si zvolí oblečení, ve kterým předstoupí večer před svý fanoušky. Jo, tohle, kdyby vám někdo tvrdil, že tyhle úbory jsou decentní a nenápadný, tak kecá, jo? Beatovej zpěvák je živel provokující, hudba, pro kterou žije, nelahodí starším uším zrovna a oděv s účesem má podobný poslání. Vrstevníci zpěváka to dovedou ocenit náležitě. No a konec konců o nic jiného tady nejde. One, two, I love you till the end. Byla to vlastně celá ta doba, já vím, Dave D. Dozy, Bicky McIntyre, to byla taková extravagantní skupina, která se oblíkala podobným stylem. Sergeant Pepper částečně nás inspiroval, ale tyhle ty vojenské uniformy, to bylo v podstatě na západě, dalo by se říct, uniforma a povinnost nosit na jeviště. Pohyb byl vypozorován. To jsme tehdy viděli třeba u Jimi Hendrixe a měli jsme to třeba u Mike Jaggera. Tehdy nebyly vlastně světla, byli jsme odkázáni na aparaturu místních hostinců a různých kulturních sálů. A tak jsme vlastními silami se takzvaně zbarevnili na jevišti, na scéně. My jsme vlastně reprezentovali v jednom pořadu jako Matador z Československo někde v Knoke. A byla tam s námi paní Bohdalová. Ta byla z toho v oblečení úplně šokovaná, protože my z toho Švýcarska jsme si přinesli různý červený kalhoty, fialové boty a k tomu jsem měl nějakou sokolskou kamizolu nebo něco. Ta říkala, to je něco tak příšerného, to nemá, to se nestydíte, že něco takového můžete nosit, jo, dostali jsme se takhle malinko do konfliktu, jo. No já jsem říkal, milá paní, my chceme provokovat, jak vidíte, jak se nám to povedlo. Tenkrát to byla docela progresivní muzika. Pochopitelně byly tam snahy udělat nějaký hit, ale třeba Matadors neměli objevený ten systém toho showbiznisu, že jo, nahrávku pro masy, nacpat to do rádií, nacpat to do novin a podobně. Zahrajete nám kus, pane Peřina? No na tu festu lidi blíž, no já vím, ale víte, že teď jste byli úplně vedle harmonie, harmonicky, teda. Ještě začátek, jo, já mu to řeknu všechny kdy. Pro nás jako pro Matadors, vlastně rádio a veřejný sdělovací prostředky neexistovaly. Jo, jak jsi to dělal, jasně. A Honzo, ještě jednou on. Solovi tam vás tam nemám ponese doma vůbec. A ta fistule tam není tak blíž. A fistule taky není. My jsme pak teda natočili ty naše singly, to bylo všechno v angličtině. Co se týče toho českého singlu Lahev kalorii a to snad jednou ti dám a ten malej zvon, co mám a tak dále, nám by to stejně nikdo nevysílal. Jediný styk s publikem byl na těch živých koncertech, jo. Čili tam byla hlavní orientace. Miliony prášků. Matadors, ty už se podle mě dostali na určitou špičku a všechno to táhli za sebou, jo, ty další kapely. Byla tam profi aparatura, byl tam manažer, začalo se jezdit ven, začaly se dělat vlastní věci. Matadors opravdu, to byla špička, to Big Beatu. Nejenom sami, tam byly i jiné skupiny, ale prostě Matadors to bylo něco speciálního. Dobře, já jsem měl pocit, že jsme
jedny z nejlepších a to byl taky můj cíl, co jsem sledoval, to je přirozený. Zatím bylo strašně moc práce. My jsme zkoušeli víc než ty ostatní. No, tam prostě opravdu se pracovalo. To znamená, my jsme zkoušeli už dopoledne, odpoledne, připravovali jsme se na ty koncerty a to ostatní skupiny buď k tomu neměli možnost, anebo prostě to nedělali. Hlavní takový nějaký soupeř, dá-li se to tak říct, byl Olympik. A já mám pocit, že tyhle dvě kapely reprezentovaly hlavní směry. Olympik orientovaný trošku na Beatles, na takový ten Mercy Sound, kdežto Matadors utíkali k blues, rhythm and blues soulu a těmhle těm věcem. My jsme se cítili jako Rolling Stones a na Olympik jsme koukali se jako na Beatles. Jo. Tohle to dělal Šimek s Grossmanem, zapad pámbu, dávali tomu publicitu. Vždycky v Lucerně bylo nějaký beat show nebo top show se to jmenovalo. Tam se dělali žebříčky jako ve sportu, ve fotbale nějaká liga, kdo je nejlepší kytarista, kdo je nejlepší bubeník a takovýhle ty neměřitelné věci se snažili lidi poměřovat. No ale v té době toho Olympiku a těch Matadors vím, že tyhle dvě kapely bojovaly o první místa. To byli muzikanti z Olympiku první, to byli Matadors, tak se to všelijak střídalo, no. No, na jedné straně to byla samozřejmě legrace a byla to blbost, ale na druhé straně to byla docela, musím říct, že i jak ty muzikanti mají v sobě to sportovní zápolení, jo, tak kolikrát do toho šli opravdu s takovou vervou, jo, a snažili se tam předvíst něco novýho, jo. Já vím, že Ota Bezlo z Mataro tenkrát tam chodil po baskytaře, jo. Třeba, jo. My jsme dělali psychiatrický prášek a vazbili jsme asi půl hodiny, jo. Kroutili jsme se tam. Prostě každý se snažil přinést tam, aby jako převálcoval toho druhého v podstatě, jo. Což samozřejmě to dětinský, jo, ale... Já mám pocit, že jsme měli instrumentálně navrch, protože ten bluesový a rhythm and bluesový směr byl podstatně náročnější na zahrání, čili muzikant musel být technicky vybavený, jinak cítit, že jako jsme měli instrumentálně navrch nad Olympikem, to si myslím. Všecko udělal Wilfried Jelínek, jeden z prvních manažerů, s kterým já jsem se setkal. On dokonce dokázal takový záležitosti, že jsme se dostali dvakrát do Belgie. Jednou jsme hráli, nebo zrovna v éře, když byl Láďa Mišík na vojně, tak jsme hráli v Gentu na cyklistickém stadionu, tam byl takový festival Big Beatovej. Já jsem, protože nás bylo málo, Obermajer na vojně, Mišík na vojně, tak já jsem musel hrát kytaru i klávesy. Karel Kahovec zpíval a docela jsme dopadli v pohodě, takže to byl první zájezd na západ. Měli jsme takového kamaráda, to byl Černoch z Mali, myslím se jmenoval Hajdara, ten tady študoval a protože byl z Mali, uměl francouzsky, tak nám dělal roadieho, takového cestovního manažera v té Belgii a oni nám tam na ten pobyt dali Forda Transita, takže jsme měli černého řidiče. On měl akorát tu nevýhodu, že když viděl někde nějakou hezkou holku, tak řídil a koukal na tu stranu, kde byla holka a zapomněl řídit, jo. Takže to auto během týdne asi třikrát naboural. Ale měli jsme černého řidiče, to bylo skvělý. Druhý zájezd do Belgie byl v době, která mě se docela líbila. Bylo to sice za bolševika, ale naštěstí už za tatička Novotnýho. Takže
nastalo takový trošičku uvolnění, aby Big Beaty mohli jezdit i do světa. Podívejte, oni se tam na nás dívali, že jako na exoty nějaký, že jo. A nejradši by chtěli, když pak jsme jako měli nějakou nabídku tam něco natáčet, že jo, tak chtěli u nás s nás udělat nějaký východní exoty a nejradši by měli, aby jsme tam hráli, já nevím co, nějaký, já nevím, Čardáš nebo, rozumíte, jo, aby jako, že tady přišla skupina z východu, úplně nesmyslný to. Just love earth and just space, and there was always no grace. Your job has been driving me mad. You're boring me and I'll be glad, yeah, to hear you say you go. Konkrétně cíl jako vyjadřovat se muzikou. Jo. U mě to byl spíš způsob předvádění se před holkama, jo, protože se trpěl jakýmisi komplexy. No. Měl jsem tu možnost, že v Olympiku, v klubu Olympik jsem vystupoval, já nevím, s Donaldama, s Mephistem, tehdy s Olympikem, víceméně jako host. A koncem roku za mnou přišel, myslím, že Ota Bezloja, a řekl, že v podstatě kapela potřebuje novýho zpěváka, protože Láďa Myšík odchází na vojnu. Viktor přišel k nám sice jako zpěvák, ale jako zpěvák úplně něčeho jiného. Ten zpíval tam s tím vojenským Big Beatem, nebo co to bylo, to byly uhlazené písničky. K nám přišel a teď musel tu svoji tvář jako pomalu vyměňovat. A starý Viktor Sodomová, otec a paní Sodomová, ty říkali, vykoušku, jen se prostě neuřvi, zpívej tak, šetři se. A otec říkal, co šetři, teď musíš hřvát jak negr, jinak prostě to nejde. Samozřejmě bylo to i částečně se změnou stylu skupiny, která opustila systém dvou kytar. Tehdy to byla revoluce. Nikdo si nedovedl představit skupinu bez dvou kytar. Tady byly vlastně vedle sebe varhany, saxofon a solová kytara Radima Hladíka. Ta muzika tohletoho typu se začala praktikovat vlastně i na západě, takže my jsme šli s tím trendem. Ota Bezloja, jim byl přímo nadšen. Jako se mu líbil jako člověk, hezký jako kluk. Frontman, že jako to znamená pěkný kluk. Zpíval jak teda ty krásné melodie, tak i uměl teda zařvat, což je opravdu fakt, že ten Viktor v té době byl, Viktor byl v podstatě jednička jako zpěvák v té době. No. A v těchto těch změnách personálních u Matadors já jsem neměl žádný hlas. To vždycky Ota vymyslel, jo, že jo, s Tonym Blackem. Takže to zjednodušíme, já jsem dostal padáka. A Kohovec taky, že jo. A Kohovec taky, no. Proč dál vlastníš mě city, po ulici chodíš, denně s někým jiným? Proč dál vlastníš mě city, proč denně rázem koutem stíním? Dám dešťovou salvu, jen pro tebe hrát, kde jsou mi tá. No a já v té době jsem se poflakoval po ulici, že neměl jsem co dělat, no a tak jsem tak jako postával tamhle někde Františka Křížka, najednou se tak vykloní pán Duba a,
a křičí na svého syna Michala, zeptej se toho Vládi, jestli někde zpívá teďko. A on se mě teda zeptal a já říkám, nespívá takhle do okna. On říká, a nechtěl by zpívat s náma. Tak jsem dostal ano, ke Karlovi Dubovi a ten orchestr, který byl opravdu teda těžká estráda, no tak jsem tam zpíval dvě písničky Summertime a Slavíci z Madridu asi rok. Tak zahoď mi city. Představuji vám Vladimíra Mišíka, Danu Hobzovou a jak se jmenuje ten třetí? Ano. Pro mě to bylo opravdu taková ta zkušenost, že tudy cesta nevede. Já jsem prostě ten estrádní život moc nějak nesnášel, protože jsem za A teda seděl pořád někde v šatně, jak jsem si čet, nebo jsem tak nějak popil, pak jsem vyběhl na to jeviště, jak vypuštěný takový jako zvíře, jako teď ukáž, jako pro mladý, protože tam bylo to spektrum, tam to bylo prostě od dětí asi 6 let až do starců 112 nebo tak nějak. A to mě nebavilo, prostě zpívat celý život jenom dvě písničky, no, takže jsem si pak založil takovou kapelu s pár kamarády, která se jmenovala New Force. So hush, pretty baby, do Jan Farmer, Obermeier, varhany. Radim Hladík, kytara. První vlevo, Tony Black, bicí. Viktor Sodoma, vokál. Oto Bezluja, basová kytara. Všichni dohromady, The Matadors. Vrchol naší spolupráce a vrchol Matadors byl po zájezdu do Švýcarska. Tam jsme třeli v tom Švýcarsku šílenou bídu. Já vím, že jsem utratil asi 2 franky denně. Zhubnul jsem hrozných kilo, přivez jsem si kytaru, že jo, Ota si přivez basu a takový, docela jsme se vybavili, tak pak to docela frčelo, že jo, tady byla svoboda, pražské jaro a podobně. No a když jsem vlídli Rusové s tím železným Big Beatem jejich, tak my jsme v té době dělali pod takovou švýcarskou agenturou a ty koukali, jak nás odlifrovat za kopečky. Tak nám sehnali kontrakt, že pojedeme do Mnichova dělat konkurs do muzikálu Her. Odjeli jsme do Mnichova, konkurs jsme udělali a vrátili jsme se zpátky. No, vytvořili se vlastně dvě takové party. To jsem byl já s Radimem a hlavně ta silnější, to byl Tony Black s Obermeierem. No a já mám dojem, že z tohohle toho důvodu vznikl vlastně rozpad Matadors. Lišili jsme se, dalo by se říct, i v osobních názorech a jako znáte ponorkovou nemoc. Ta Bezloja opustil svého oblíbence Viktora Sodomu, nevím proč. A zřejmě převážil vliv Tonyho Blacka. Vliv Tonyho Blacka, takže Sodoma odešel, přišel Reddy Kirken, Miloš Vokurka. Matadors bylo prostě velké jméno tenkrát, ne? A tenkrát za mnou přišel Tony a řekl mi u Matadors, že to nefunguje dobře a že ta skupina prostě chce udělat změny, ne? Já jsem tenkrát dlouhou dobu přemýšlel, protože ze skupinou Komety my jsme měli jednak úspěchy a my jsme se blížili čím dál, tím více Matadors. Když jsem se vrátil z vojny, tak jsme se dali znovu dohromady a tam už proto ještě Honza Svešek tam byl a Reddy z bývalých Hells Devils. Tam vlastně začala už ta doba takového, řekněme, tvrdšího, díky tomu Reddymu, toho rytmem bluesového zpívání a dělali jsme takové ty pikitovky a Otis Redding a takovéhle věci. Prostě rock and roll přestával pomalu žíti a přecházel v soul. Rock
Byl to single, anglicky natočený. Alan Price, ta kapela se jmenovala The House of Jack Built. A od Aretha Franklin, Chain of Fools. Chain, chain, chain. To je jediný profesionální vlastně nahrávka z té doby Comet. Já si vzpomínám, my jsme měli jenom jeden jediný koncert v Praze, Matadors, když já jsem tam byl. Já vlastně jsem neviděl ani jeden koncert s Reddy Kirkenem, protože jsem byl z celkové situace dost zklamaný. Jako nechtěl jsem vůbec nic dělat, uzavřel jsem se do sebe a přemýšlel jsem, co jako budu dělat dál. Mě to zkrátka najednou říkal, dost, zkrátka musím se od toho odpočinout a nevím, co dál, nevím, co budu dělat, nevím. Zkrátka nebaví mi zkrátka nic. Odešel Honza Obermajer, přišel nějaký Matoušek na klávesi a tohle byli noví Matadors. A tahle ta parta odjela do Německa do her s tím, že se nevrátěj. Já už jsem viděl předtím, než jsme jeli do Mnichova k tomu musicalu, že tam zůstanu, protože ty podmínky v Česku se změnily. A viděl jsem prostě černou oblohu nade mnou, prostě někde doma pokoj hrát na bubny, anebo někdy ve sklepě, ve zkušebně, ale ne jako live. Nebyla budoucnost v Česku v podstatě, to bylo jasný. No. To, buď to bychom museli dělat kompromisy, které bychom nedělali, to znamená, že bychom stejně museli skončit. No. Matadors odjeli do Německa, zůstali tam, do jednoho. A já jsem si začal říkat, co já v Německu, proč, měl jsem tu nějaký závazky, prostě nechtěl jsem. Takže já jsem ze dne na den u Matadors skončil a byl jsem na dlažbě. No a to byl prakticky rozpad Matadors, no a tím to skončilo. Nejsilnější zážitek v té době pro mě, ku podivu, byl Semafor. Semafor, který hrál velmi původní, jako pro nás v tu dobu senzační, téměř jako rock'n'rollový, že jo, písničky. S úctou se dívám na Pavla Sedláčka, s velkou úctou dívám na Pavla Bobka, na Petého Kaplana, že o tu Bezloju samozřejmě. Je to těžký na někoho z toho, na Mikyho Volka. Jirka Suchý, jo. Ten měl první, ten udělal první kroky k oduševnění muziky a písničky jako takový, že tomu dal hloubku a první otextoval rock and roll. Jestli mě vůbec někdo prvně ovlivnil, tak to byl Miky Volek. Teda. Tam bylo 40 až 50 lidí, celý ansábl, který žili dohromady. Buď přes den v tom busu se přejíždělo z města do města, nebo večer na pódiu, na jevišti. Pak potom musical, když to skončilo večer, tak jsme ještě byli tak dohromady. A to prostě se mi líbilo. To mě něco dalo, co já jako potřebuji. Podívejte se, oni vzali muzikanty z Prahy, protože dostali dobrý muzikanty levně. No.
To byla celá sláva. Ale to nebyl můj první dojem. Můj první dojem byl, prostě já jsem byl strašně pyšný na to, že já jsem se domníval, že Praha koncert nabídnul to nejlepší, co má. Co se týče muzikální věci, tak za 3 roky jsem měl muzikálu her až semle, ale byla to možnost vydělat peníze a cestovat. Bral jsem to jako práci, ne? Neuvědomoval jsem si tehdy, že vlastně muzika jako taková, jako ten rytm blues, že bych měl v tom částečně pokračovat, že to, co jsem, to, co jsme vytvořili, že by mělo být, jako, mělo by mít pokračování. Byl jsem mladý a blbej, no, jak se říká. A taky trochu zklamaný, tak jsem si říkal, sakra, tak zkusím zase něco jiného. A vrnul jsem se vlastně na dráhu něčeho jiného. Nevím, jestli to byla správná cesta zrovna, ale tehdy jsem si myslel, že jo. Dneska si myslím, že ne. Ďáblem štván utíkám, kopítám za mnou černý drám. To jsem já, zvedni sluchátko. To jsem já, halo děťátko. Goodbye, du odundám. Otoč se, má milá, dozadu, sedí tam papoušek kakadu. Tak ty pozdější písničky jako mi nedali, ani pozdější koncertování mi nedali tolik, co mi dal ten rok a půl s těma Matadors. Jo. To byla vlastně vrchol mý práce a mý doby. Sometimes when I speak with your father, sometimes when I speak with your father, sometimes